Ahoj přátelé a vítáme vás na pojezdu po roce Vánoce. Hej, hej koleda. A jedeme na Purkanec s Jirkou a s Láďou, protože Ondra nás zradil a zničil si Raptůrek kouzelný. Zapni si kameru, ať neváhej a toč. Hele, ale já mám rád ten respekt od těch lidí, co míním, víš, takže jako styčí to je lepší. Prostě. Si jedeš, jo, a oni neví, co máš, oni prostě, a teďka, jo, hele, to jsem vám už neříkal, tuhle jedu, Jirko, ty to tam znáš, jak vás stavěla Rudá Soňa naposledy. A teďka, jedu a chlap proti mě a prostě jako vtipnej a takhle rukama, a já, a já jsem normálně říkal, já to do vás nakouřím. A už jsem se jako nahýbal, že se rozjedu a on, ty debile. A já říkám, nápodobně, a jdu dál, jako jo. Hele, jako všichni jsou hrozný machři, ale jen jim ukážeš, kdo je tady pánem, tak jako stavujou moc a ustupujou. Tak jako ten konec by měl vědět, že jdu, tak jdu napravo. A oni si myslí, že když ti takhle udělají, že se leknu a spadnu, jo, přesně tak. Tak. No to je balzám na duši, hele, ten elixír mládí, ať se projet takhle, jo. Kudy? No to je nový už. Tady běhá armáda kidů, víš? A ještě jedeme dobře, ještě nebudou všude davit, to je jako super. Že nemám kilometry a teď když vlastně tak mi nestačí baterka na to, aby je ukrmila. Já se vsadím, že dojedem na hluboko a budu mít 40%. Ty to padnáš takhle? To si piš, je zima. Hele, no, ale tě nad mluvou dost, ne? 20 stupňů je pro tyhle baterky úplně optimum na provoz. Já jsem koukal pana Matěje. Jsou nejhorší baterky, které tam můžeš dát. Kdyby to byly SK, tak to je půl, ale SK jsou prostě špatný. Hele, jsem říkal Jirkovi, Láďo, jo, jak teďka jsem zvůnul, tak se mi krásně zatáčí. No to poznat, no. Je to fakt jako poznat, jo, nemůže být člověk ten bakor, protože prostě blbě se mu jezdí, no, tak to je jednoduchý. Ale víš, na čem se mi dobře jezdilo? No. Jak měl toho neodpružený, jak se to jmenovalo? Já chtěl víc, já měl většinu neodpružený. Ten bigudí velký. Jo, Commander. Tak na něm jsem jel dobře, protože neměl tendenci vůbec odbyt. Prostě držel tu stopu jako král. No ale z něj mi bolely nejvíc nohy, protože dojel nejdál, tak mě z toho bolely nejvíc nohy. Jo, jasně. Nedělal si pauzy na nabíjení, tak tě bolely nohy. No, ale ne, tak on taky to cítíš prostě, jo, a tady to péro prostě má funkci, že ti to jako uvolňuje ten tlak těch nohách. A dokonce na Alze, že oni to přeprodávají podle mě. No ono musíš koupit opravdu kvalitní, já kupuju vždycky ty Kingstony. A tohle to je Kingston, mám pocit, jako jo. Originál Kingston, prostě aby to mělo ty U2 nebo YouTube. nebo UHS 2, UHS 3, Jo. pak není problém. Ale když to nestíhá ten bitrate, tak ona ta karta prostě háže ty bloky. Já vím, ale tak se ta kamera vypne. Ale koupil jsem schválně kartu takovou, aby mi to jako fakalo. No. Jo. Takže vždycky vědu někam do lesa a vypíná se, jako jo. No, protože je moc pohybu, moc detailů. No. Tak budu točit. Tak jak mám teďka lepší kom, tak taky to zpracování videa je lepší. To je vlastně ten novej, víš? No. Ale takový jiný level. Je to rychlejší. A děláš přes DaVinci? Ty vole, já už ani nevím, protože jsem to naposledy dělal někdy loni, někdy na jaře. Jako. Ale protože DaVinci jako má výborné možnosti na to video, hardwareové akcelerace a může dělat i zpomalovačky. Aha. To nejdopočítá ty snímky, aby to bylo. To je asi jedno, já si zase nechci moc skákat, jo. Stačí mi prostě takový nějaký záznam o naší jízdě. No a když se někdo vyseká, tak to zpomalíš. Jo, to jo, to. Že uděláš jako normálně reálný slow motion. Jo, slow motion. Je na kartě 360. No jasně. Jo, tak proto ti to nestíhá karta. Tak máš takovou kartu. Víš co, jestli zase si říkám, kdybych sletěl, tak aspoň to nějak zvednu nahoru, jo. Zatím, když to víc na hrudi, tak se bojím, že to jako ovluju. Jo, že to zvoduješ. Tak Láďo, tady nám stavějí
přepažení od Globusu nahoru. Boši. No, další, to mě se zasekaný jak prase. Jirko, nevím, to je to asi jedno, ale mě teda absolutně to jedno není. Budou zavírat 7. dubna Mánesovku, protože budou dělat most. No to nám jedno nebude kvůli tomu, že jezdíme do práce hodně tím směrem. No. Ale bacha na Že budeme lítat přes město jak pitomci. No a budou dělat i ten mostek u toho, u Oby. Prav, jo? To taky na hovno. Jo, taky jo. A aspoň teda pustili Rudolfovskou, jo? Takže tadyhle oni dělali krásně otevření Slávky, ale hotová není. A ještě teďka otevřeli cyklostezku tak na měsíc, protože zase ji zavřou, protože tam bude ten most. Rudolfovská už byla hotová, asi myslím, a pak ji znova kopali, že tam něco zapomněli, ne? No, Byl nový asfalt a šel pryč. no to je radost, jo. To je tak jako pecka. Já doufám, že bude takhle a budu muset jít děti do školy, protože jinak jako nevím, já jsem to jako nechci. Stačilo teď. Tak, krásně se nevěcí těmhlem. Jo, pohoda. Kdyby to chtělo tahat se dneska, to je fajn stav. Jsme taky dlouho nebyl, že jo? Jo, já taky ani nepamatuju. Ale naposledy ještě, když bylo relativně hezký počasí, Minulou válku. tak s kolegou z práce jsme vytáhli koloběžku a ona to taková nebyla. Jakože Kuba má koloběžku? Sama dělal v brigádě. To je taky ta cykora, jo? No, jeden cykora. A nedojel to na hluboko. To vypnul a konec. A co měl? Dvoumotorovku. Jakože vybili ty baterky? Se dostal, hele, dvoumotorák lautičko. Za nějak... Za náma je závod. Jo, takhle. Ale jak mi svítí sluníčko na tlumič, tak začíná měknout. Aspoň něco. Jestli by se třeba nejezdí zapalovačem, jako zahřát ho trošku. Nebo to postříkni to teplou vodou, jako Karotka stříkal tu svoji elektrickou koloběžku na benzínový stanici. Viděl jsi toho blázna, jak projel tou myčkou s kartáčema na jednokolce? Neviděl, kde jsi to viděl? Jo, na YouTube to bylo. Tak. A já jsem si to zapomněl uložit. No tak To bylo vtipný taky. to se asi dá blbě dohledat teda. No, A to jako makrovina, jako, nebo prohledaná. nějaký Rusák to byl, nebo co to bylo? Ale tak pěkně ti břičíta pneumatika. Jo, to se vždycky bylo líbí právě. Měl tomhle tlaku břičíták, že neslyším ani to ložisko. Jo. No a co, že třeba slunce se nepřipojil? My jsme mu to nedávali vědět a on se líbil z naší skupiny. Jo? No. Láďo, viděl jsi, že má to Rolex XTE? Jo, jsem to dal, no. Tak to jsme zvědavý, jako jak to bude. To už asi prodal, co ten... No, on měl Commander Pro. A tak měsíc to funguje dobře, ale to se nedívá. Zrovna na X jsem byl dobrý slov nezbytě. X-Wave to je nějak kvůli tomu týpkovi v X120, nebo jak to bylo, to video? Tak nějak, co? Já ani nevím, člověče.
jako takovej Dave Begone, konkurentní soutěž. Jo. No jasně. Já jsem jako čet někde, že jako na půl zahraničí, že jsem prostě. Ale neuděláme si také autoškolu super jízda? Máme super jízdu. Láďo, když jsme to byli loni u toho zmrzlýho dětka? Kdy to bylo? No, v lednu nebo v únoru? To bylo teplejc, ne? Trochu. Já myslím, že to bylo... No, já myslím, že to bylo dřív, ale byla kosa řádná, tak je pohoda. A hlavně u něj v tom penzionu byla větší kosa než... Jo, teď jo. Kdybych tam měl příště někdy se ještě podívat, tak budu radši sedět venku. Ale to bylo dobrý, dědek tam neměl pořádný jídelák. A ještě tohle ne. On neměl ani ceny. A on ani neměl ceny, takže hele, Láďa měl polívku a hlavní jídlo, já nevím co, já měl polívku, hlavní jídlo a asi pivo nebo dvě. Ty jsi měl ten guláš, ono to bylo drahé. A Láďa platil kilo kompletně a já asi 3 nebo 4 ty vole. Já měl jenom bramboráčky a Bajvoko jako jo, nedej to. Jo, musí vypadal nesympatický, tak Jo, mě se natáhnul, jo. Jako jídlo bylo hnusný, ale tak... ta stovka za to i tak byla dost dobrá cena. Nechalo se to jako, hlavně jsme nezemřeli, tak jako dobrý. víte, jako když jsme se potkali s Tomášem, ne? Tak já čekal, hele, jedno podcast to byl nějaký, hele, 25letý foutek, ne? A ty Tomáš, tak aby jsme se taky poznali a jsem dal tu hledovka, tak ahoj, já jsem Tomáš. A já říkám, ty vole, do tohohle obličeje bych vůbec neřekl, jako, že to je takový Zachovalý 60ník, jo? Ne, že tohle obličeje bych tě netypoval na někoho, kdo jako je partner. Hele, to říkal v psát náš Iveček, ne? Jak byl covid, tak nakupovali důchodci tam někde, kde on je u Šumperka, nebo tam někde ne. A když šel do Lidlu a se koryťák na něj. Mladej, tady to je jenom pro důchodce. A on si dal helmu a viděl, že mu není hladce. Ale Torghill, Láďo. Torghill, jejich. Tady je pevnější. Tomu jako odpíště, Hele, to e-mailí, vidíte to? To asi jo, no. Když jezdím, tak mě bolí nejvíc pravá noha. Jo, ono vždycky no. Máš jednu nohu, jako tu, kterou vlastně máš dominantní, kterou víc tlačíš, tak je víc. Já pak musím jako hodně dlouho jít takhle. No, zvednou patu a jenom špičkou a volení si zvěhala. Bolí nejvíc vždycky levá.
jinak je to hrozná jako ten šílený pain. Jsem to zkoušel tenkrát nějak jako vybalancovat, že třeba jeden pedál sice na tohle, ale se mi tak kouká jako vyskloupila i tak a se mi to tak, že byste teď měla, prostě když stojíš rovně, dáváš třeba svůj váhu třeba 60% na jednu stranu a 40 na druhou. A na vodu se to tunilo tím, že se tam dával to lehčí to přepákování. Já jsem si to vždycky nakoupil, že potřebuji, aby se to trošku vyrovnalo. Někdy se to zamoupání musí udělat něco udělat.
moc velký rozdíl mezi článkem a takovým. Ani těch deklarovaných 48, co máme v výrobce, ale mají nějaký... Ale podíváme se na novou látku. Jo, může. Tady ještě nebyl, tamhle je ta nová látka. Nová látka. Tady to bylo zavřelý asi rok tadyhle. A já budu docela rád, když se tam na chvíli sledu, protože mě hrozně hodí. No, mě už taky, hele, jako už jsem překročil ten limit, co jezdím denně. Je zima, víš? A je zima, no, no, hele, nikam se nejdeme, je to na chrecht. Včera bylo teplejší, ale no. No, bylo, taky jsme v lese. Včera bylo sakra teplejší. A ono ještě bylo taky, hele. No včera já jsem vyrážel ven asi ve 2 hodiny. A říkám, to není normální, to je 120. To bylo asi 19. No. V únoru, nebo krásně, to je nádhera. Jako zkrátka, Jo. Tak ono to bylo na prd, protože hele, další látka je tam na Vltavě a další je tamhle u toho, u Zámostí až jako. A do té doby nemáš kde překonat řeku. Když nepočítáš železniční most tamhle u Bavorovic. Víš co, ono ti to musí dovolit ty pany, No to taky jo. Nemachruj! No tak nějakou náhražku nemají, nějaký novější?
Jako na té Svítí to na hovno, já chci prostě něco pořádného. Tak ale- to zavolej Jufimu, ten ti dá 2hodinovou přednášku o světlech a budeš tak osvícený. Ale já budu mít, Osvícený Jirka. Ty jsi viděl ten válec. Nevím. Jak jsem ti to ukazoval z Baťohu, jak jsme byli naposled. Jo, tohle, jo, viděl, no, jasně. Tak ten válec půjde chytit tady do tohohle, Hmm. že si budu moct otáčet úhel svícení, když Jo. náhodou. Ale problém napájení je trošku silnější, takže já tady vzadu budu mít udělanou moji vlastní baterku z 50 Eček. S balancerem samozřejmě. To bude kolka. Přemet podlaha. Ale Hlavně by si nevyhořel, hele. mi netiskne Požárníku. tiskárna aktuálně, takže nemám jak udělat obal na tu baterku. No. Takže až tiskárnu jako dám dokupy, Ale tak to máš udělám nejlepší obal. schody, zkus je Jo, ty kráso. Ty hele, jako, Když je sjedeš a vyjedeš, hele, ta tak moje seš nová největší škola, king. Láďo, ta má luxusní škody. Kdo? Schody, ta moje nová škola, kde jsem. Jo? Akorát, že Můžeme se tam pak podívat? Akorát, že tohle, díky BOZP nemůžu tam dělat kopičiny, nemůžu tam jezdit v areálu školy na tom, takže bohužel. No a jak se tam budeš dopravovat, když tam... Dojedu k tomu areálu a dojdu tam 50, se sednu a dojdu 50 metrů pěšky do kopce. Tyhle, to jsou normálně euxy, to říká. To jsou normálně elektrofašisti. No, jako dobrý, hele, jako je stačí, jako spíše blbý, že to, musí to zkouknout revizní technik někdy v září, že si to už dá do baráku, jo. No. Revizní technik, ty. No, tak víš co, oni jsou připosraný, ale v Budvaru mě taky vyhodili z baráku prostě, no, tak Jo, jako. No lidi se bojí baterky, víš? A tak jako víš co, baterku já mají si myslím, dneska že média večer, to tomu bys tam nahrává nemohl a já tomu telefonem, ty, rozumím, no to- hele, když si vemeš, že prostě, Kolik schořelo telefonů a kolik No, přesně, koloběžek. ty. no. Ty máš pitomou kamerku, ta ti taky může blafnout. A já jsem taky viděl Borcovi bouchnul, měl nějaký přetopení Notebook, v kanceláři, měl 40 stupňů a bouchnul mu normálně iPhone, jo, jako. I notebook jsem viděl, jak bouchla No. baterka, no. Jenže já si myslím, že Na musorku. šance, že se ti tohle stane, je spíš jako, že ti posere holub. Jo, cvičme v rytme, hele. Dnes cvičíme s Jirkou, přátelé. A na špičky na paty, na špičky Tak jako na já, paty. ať si vemu, jaký chci boty, tak to furt bolí na tom, jo. Musíš vychytat správnou houbu. Mně se osvědčily fakt tyhle placky, to je, hele, sice taky bolej hnáty, ale není to tak... Tak aspoň, že nemáš tak ty zednický bufy, ne? Ty jsou tady to... No ale v těch se mi jezdí nejvíc, To jsem protože tak- mají grip. Ty bych ani nenastoupil, ty, jako s tím mám. Ale ty mi držej na pedálech, úplně suprově. Tak uděláme tu, uděláme, jak jsme jí říkali. Co? Ta Kelly Chameleon, hele, check. Jo. Svítni si s tím do řeky, hele, můžeš se přidat Ondrovi, vole. Ty ale jako, hele, to by byla jiná úroveň borcovství, kdyby si jenom seděl, držel se toho madla a nohy měl pryč a normálně to dokázal ukočírovat. To jo. Ale já No. si Kdybys myslím- takhle těma nohama jenom to jako by mával. Já si myslím, že A když není- ona takhle jela, ne? Měla nohy složmo dopředu a jela na tom takhle. No to jo, to jsem právě No. nepobral. Já si myslím, že není úplně blbý nápad, jak jsou ty Rino. Víš, co myslím? Jak to má to velký kolo, normálně na tom sedíš jak na motorce, má to Jo, ty tahle řídítka. hovadina. To nebude úplně blbý nápad, jako. Kdo se bojí jezdit jako ve stoje na kolce, No. tak na tom Rinu musíš prostě být jako, si myslím, jako docela lepší na tom, ne? No, nevím. Myslíš, že ne? Jako to, když viděla poprvé Segra, tak to chtěla. Říkala, tohle. Ať se naučí na EUC, normálně ne, ježišmarja. Může pravda na tom Rinu zase, když se taky vysekáš, tak taky asi letíš jako docela škaredě. Tak všude se vysekáš letíška. Hele, já si upřímně řečeno, nechtěl bych dělat studii, jo, ale přijde mi, že... Mají i v prodejně s koloběžkama. No, i aby když ho fakt jako zranila se vší Jo. parádou. To Ale já jako fotr nepochopím. to dítě tohle. neudrží. Když to zabrzdíš, tak to dítě se neudrží, aby se neplesklo Jirko, hele, mě ksichtem. to Jako, nemusíš jo. vysvětlovat, já jako jsem takový spíš praktický fyzik a jim to nevysvětlíš. No ano, první vyznáš se ve fyzice a za další si otec, tak jako Ale když se tohle já by to si... necháš, že ženská, jako neříkám, že by to dělala chlap, že to je v pohodě, jo, Tohle ale by já zase jsem nějaký neudělala, šovinista, jako protože prostě tohle ženská nemá dělat do Ale prdele. ty bys to udělal? Co? Aby si to nejdražší, co máš, třeba jako Dítě? tvoje dítě, ves na koloběžce, ať se tam drží takhle jako na přídavných řídítkách. Co když zabrzdíš? Ples, No, to vole, je dítě jde píčovina ksichtem totální. rovnou na zuby. Jako, jo. To jsme si teďka dělali prdel, protože Pája jezdí do práce na Orlovi, ne? Že tu má asi kiláka půl, tak by tam Ty musela ho si nechal šlapat. Orla? Co? Jsi nechal On ho Orla? prodala koupě, já jsem mu říkal, ať se ho nechá, on on to prodal, ale koupil jsem toho. Jo, ty si to- koupil páje znova Orla, jo? Jo. Ty vole. No ne, tak jsme jako přemýšleli, protože ona nějakou kolku, aby pružila, aby nebyla drahá. Já říkám, hele, jak nebudem kupovat novou, koupíme nějakou jetou. No jsem si zrovna vybral ty kus, jako, ale dobrý, no, nějak funguje. Jako Za kolik? na houby, jo? 35. Akorát, že on měl totálně v prdeli vzadu celý to pružení, a že to jsem si musel opravit sám Jo. v práci, nebo nemusel, ale No, jasně, šetřil jsem chápu. si trošku. No a teď jsem stejně dal 8,5 Alexovi, že jo, za kontrolu. No. Dobrý, ale už mám jistotu, Co že to je, za tak skáče do vody? Jsou dobrý dány. Co to je?
Tak když někdo skáče do bazénu, ne? Co to? Ale to sáš otřás ten most, viď? No právě. No. Hrajou fotbal, ne? Tak kotel. Myslíš, že tady mají tolik fanoušků? Ty, já jsem normálně hoši, měli jsme si vzít deku asi piknik, kdyby to nebylo gejský, tak je to úplně super. Vole, ty chodí dneska holky normálně ze školy, vodí se za ruce a taky neřekneš, ale to je lesbický, řekneš si, to je hezký, že se mají tak rádi. A tak to se ti líbí jako chlapovi, ne? Je normální. Takový roztomilý, na dva chlapy by fakt nečou Ale je to divný, víš, jako dvě holky se vedou za ruce, řekneš si, to je tak hezký, jak se mají rádi, když potkáš dva chlapy, hele, buzeráky, skurvený, fuj. Jasně, no. Jo, je to pravda, to jsou taky ty předsudky, vole. To je takový ten starý dobrý svět. Jo, je to taky divný, víš, že my to odsuzujeme, ty vole, jako. A já to neodsuzuju, holky jsou v pohodě, chlapi ne. No, právě, no. Já jsem taky taková lesba. Co holky víc v pohodě než chlapi. To je prostě divný. Ježiš, jsem se tady mal položil a pojď dolů. Jako když si chlapi drží joystick, vypadá to fakt bude. No tak to bych asi nemusím vidět úplně Když si všechno. holky klikají na myšky, tak je to takový hezčí. Jo. Si budem, no. Jasný. Ale že dneska už je tak zvrácená doba, že si myslíš, že to je holka a pak zjistíš, že je to chlap. No jasně. No a včera jsme se bavili, kolik je vlastně těch pohlaví, ne? A jako tam názor, ne, prý. No jsou dvě, ne? Jako je, vagina je penis. To jsou prostě dvě pohlaví. Asi. Jak může být někdo, kdo má penis, si myslet, že je holka? Má penis, ne? No jasně. Pak jako jsem nebinární. Kam se můžu dojít vyčurat? No, máš vagínu, tak na dámy, ale já nejsem holka. No tak jdi na pány, ale já nejsem kluk. Já jsem nebinární, já potřebuji mít svůj záchod. Tak jdi zakřiv. Ty vole, co je záchod pro nebinární lidi? Třetí záchod Jako to. tam přijde, že je to napůl mošle a napůl kakáč, nebo já nevím, ty vole, jako no. Kloáku má. Já Jak nechápu, vyučovač jako, To je mentální porucha, dřív by ty lidi zavřeli a dneska se jim dává Dřív by prostor. tě upálili ve Přesně, středověku. ty vole, by vole. jsi byl čarodejnice nebo Jo. čaroděj a to je jako Dominik Sanitka, dneska je viď? z tebe ty A to se ani nemuselo být tohleto. Řekneš, ty vole, že se stačilo cítíš jako- se dobře namasturbovat blínem, který ti způsobil halušky a máš pocit, že lítáš na nějaký sabaty a upálí tě taky. Jako, jo. Říkal, že se 82. cítí jak sanitka, ne? Tak mu tam někdo na to odepsal, že ho zavřou do Tak garáže. tomuhle na nerozumím. benzínu. Když jsme se sešli na benzíně, No. tak já jsem vyrazil ode mě. Je třeba jezdit. Jako nevím, jak se v tom vyznáš ty. A máš vody tohle za dnešek? Jo. Pak to si myslím, že není špatný, ne? Jako na 15 kiláků mít 8 jde na téhle baterce. To proč? Kolik jsem tahal? 15 W na kilák? To máš ekonomický, to ani jde nedosáhne. Já jezdím Eko. Jo, a když jsem vyjížděl z baráku, 100 V jsem měl. Máš místo celý 8, ne? Když je to jako Jo. úplně ready. No. No, ono to stejně. Ale mně se líbí ta minimální teplota baterie. Ještě to, že to je minimální a ne maximální. Jo, ty. No to zkusíme, to se musí zkoušet, člověče. Jo, asi jo, no. Tak není sezóna, hele. Tam je cedule Cambril. Hele, že by? No tak to zkusíme, já si vypnu kamerku asi teda. Asi teda jdu podívat, tak... Pojďte tam a řekni, že jsme policejní kontrola. Jo. Že jdeme na kontrolu. Tam Jsme hygiena. Nějaký perník nebo tak. Ten mají tamhle u sousedů. No, to nevadí. Dobrý, a my jsme z hygieny. Hello, folks. Tak žlabovej test jste neobstáli, jo? To je docela psychologie, no. Je no. To je Jako byly schody. no. Jako ten žlab je jednodušší, než se zdá, ale musíš Už se mi mít tu povedlo, že mě techniku. žlab vyhodil. No. No. Od té doby žlaby Jak nejezdím. tam máš vepředu tenhle sráč, tak by si se jistosti o to zapít. jo. Ne, to o to ani nejde, ale jak tam vědeš, tak já mám To to musíš kolo, propružit, já jako, mám, aby tě já, to já mám vyhodilo. jako poloměr toho kola takovej, že ho nepřejedu. Jo.
Já tam zapadnu. Tak ono možná tím, že máš menší kolo, by to nemělo až tak vadit. Ty se v něm můžeš jako rozjet. Věř mi, já to zkouším. Trust me, I'm engineer. Hradek, tam ta obráceně. To je optický klam, Jirko. Já vím. No vyjede a vycouvá zase tuhle zítku. Tamhle tu? No ty brďo. Ani bych, ale asi kdyby okolo byly karimatky, tak bych na to možná vyjel, ale už bych Ale toho přitom je to v hlavě, ne? Protože kdybych ti nakreslil čáry, No, 50 centiáků od sebe, tak to přejedeš, úplně v pohodě. no to jo. Tohle je jednoduchý, ale těžký na pohled. No No jasný. nic, já jdu někam čura. Já taky asi teda si vypnu kameru na to, víme, že poprvé dneska já. Budem si natáčet čurání. Máš měkké, jo? Ale musíme brzdit. Jirkovi už baterka jenom... Třeba to teď jízdí. No to je náhodou dobrý kus cesty, to je hrozně bavka.
kde máš Láďu? Za mnou, tak jak hlídá. Není za tebou. Je? No to musíme dobít, ty dvě jsme Ale nechtěli. při první možnosti jdeme čurat, jo? Jo. Je za náma. Já jsem viděl. Jo, no. Už jede? Taky to mohl vydržet až sem, ne? No, tak. Jako víš co, jako bych to dal nabíjet a jako víš co, ty můžu přitom, ne? No. Ten to trvá jak starýmu prostatikovi. Takže to říkal jako jo, že příště jdeme očit, ale říkal jsem, že dojedeme na ten center. Tak já jsem na krásně 65, to jsem to úplně nešetřil. Jo, no, se podívám. Já na tom budu asi podobně, ale ono docela to. Já nevím, ten Jiří musí mít tu baterku hodně v prdeli, když mu to takhle rychle klesá. Jirko! Tak se jediná nazdar. Co už projel? Jo. Já jestli, Taky jako, 66. jestli mu to jako došlo, že jedeme sem. A teď věděl, ne, že se tady No, bude. já nevím, proč jede dál, jako. Jo. Moc alkoholu v krvi. No, ale mozek by mohl poučovat i navzdory tomu. Já asi zavolám, až to vidím. 66. 35 jsme najeli asi od tady tu tam a zpátky. To možný? Asi. Celkově mám, Ať není už tohle. celkově mám 58. Co Jiří? Jo? Pojď k Andělovi, ne? Kde seš? Kde čekáte? No u Anděla, ty vole, jsi projel okolo. Jo, dobrý. No. Jedu zpátky. V práci jsem učitel, doma jsem rodič a tady taky... Tady jsi vychovatel. Tady tak jsem vychovatel, ty vole. Jirko, domácí vězení bude. Jako není dement? Jako on potřebuje dobít, my ne, jako my můžeme jít dál, úplně padá. To jo, no za chvilku už by na tebe řval. Tomáši, poslední čárka. Začala poslední čárka utkání. Tady kočera asi nehrozí nic, ale. Ale u Kačera, ono se to jmenuje u Pelikána, to se docela trefí. Přitom je to u kačera, podle pisků. Ale dokážete mi někdo Protože 16 kolo, to je úplně jednoduchý.
to byla hradní střela z filmu Adží Duchové, normálně. Zavolejte stráže, zvátilo se páže, prý se dobrý hra. Tak, to vidí jak na orloji. S tím je nějakou music. Na něj počká. To vykuhajdili. No to je dost, no. Já se trochu krati. Tak, Jirka za náma pípá, nemůže. Pípá, nožky bolí. A ve Vysokém Obilí bude večer za chvíli. Ty vole, to jsem rád, že už tohle to mám za sebou, tohle fázi života, ty vole. Mě zajímalo, kdyby furt jel jako nějakou velkou rychlostí teďka, jestli by do těch budík vůbec dojel. No, jo. A nebo s jakýma procentem. Aby jsme nemuseli ještě nabíjet na kanále, ty jo. No. Jo, tohle ten vůbec. To už jede. Už jsem objevil na horizontě. Jo, už na horizontě, jasně. Při 60 už mám docela bobečky. No, já jsem to si vždycky připomenu, že nemám chrániče na kolenou, jo. kdybych jako měl sletit. No já jsem si byl teďka koupit to, teď jsem byl v Boulderu v Roudným, koupit si nový kalhoty jezdecký. No, protože přece jenom jako... Léto? No, jako je to sice Pakistán, ale aspoň si to vyzkoušíš, jo, protože...
Počkáme na něj, ne? Nebo nás nebude mít rád jako Kájo. To už nás nemá rád. Jako sorry, ale každý jezdíme do limitu svého stroje. Do limitu tak 90. No, tak plus minus. No ale už je docela pěkná zimníka. Je, právě proto jsem i proto chvátám trošku už. Teda není ono. Tak jsme ujeli Kájovi, ne? Jsme jeli z toho, se skateparku ve Stromovce, k Karafanům a... Kájovi Vy jste bych mi už ujeli, rád já vás docela. nemám rád. Tak to bude podobný teď. Jo. Jako u Káje bych byl rád, kdyby mě neměl rád. No. Ale podle mě, tohle byl možná nejlepší moment jeho života, že ho někdo vytáhl, aby dělal něco fyzického, víš? Že, než... Nebo co to bylo, tak vypadalo zase jak nějaký popelák. To je docela lepší. Hej ty, já jsem taky Já jsem si to zajímavou věc docela. Ne, tam se nám schoval, ne, tyjo? Je tamhle, dobrý. Na tohle to je lepší mít syna než dceru, ale. no, Do čurání. no. To by šuplové docela jako... Jo, se tohle Kdyby se na startujou. nás vydali, ty vole. Jo, ty by nás dali, hele. Ale docela rychle. Jo.
Jo. A počkáme na hajbíčka tam. Jde nadává, říká čurák, nasraný, sněvaný, nikdy. No. Tak počkáme. Na tohle speedování to chce tak těch 30 stupňů, no. Tohle je prostě na hovno, jo. To je 30 zima, stupňů? jo. Jo, jako takhle, jako. No, Jo, jasně, no, že protože člověk by si mohl tyhle- máznout ksicht rybím tukem, no, jako tyjo něco. no ale není tak moc pozadu zase, hele. No, tak ono zase, zase o tolik rychleji nejedem. Ne, tak, Se a za náma. ono taky prodírat se těma lidma, taky jako zabírá čas. Policie nás dojela, hele, policie České republiky, doklady. Tak co, pane policajt, kolik máte čárek? Asi to nedostočí, hele, to je taky bolí kolenka, tyjo, člověče. Kolik čáreček? Tak bolí nohy. 3 čárečky? Tak bolí To je dobré. Čo bolí, to Tak tady už je to rovina, no. To je už Čo bolí, to probolí. žádný kopce. Čo bylo, to bylo. Já musím. Vyšlice, jo, nebo co jdeš? Je projít se. Krásný, mám 76,5 kiláku. To bude 80, jak vyšitá. To je slušný, no. To ani nevím, kolik mám. Počkej, čekaj. Vy jste čuráci. To je to hlíd. No jo, no, sorry, To Jirko. jel rychle, Já mám jsem 67, hele, nevím jak vy. Prdeli, tak Já mám 67. chtěl jsem ho trošku skrotit, ale neposlouchal. Jako já, bych Jede si trošku, dál svým tempem. já bych možná jako stíhal, ale víc jak 50 jako se No, bojím. když jsem se díval furt na takáč, tak to bylo furt 55 plus, tyjo, říkám, no ty vole, tak To se bojím, no. Jako, A tak jako, není to dobrý výsledek, ne, na to, že je první pořádná jízda letos. to kurva. A už, 52,8 jsem jel. Lucí, ne. Serval na to, ty vole. Takhle rychle jezdit nechci. Ne, bez jinak, takhle rychle jezdit nemůžu. Takhle rychle jezdit nechci, bez helmy a chladíčky, ty vole. Chceš, No, jako chceš, ale nemůžeš, bez no, já helmy je to vím. prdeli, no. To je... No nic. Pokračujeme, jo? Pokračujeme, no, jsme trochu počli. No, mě po cestě došla vodka. To si vyžahnul? Jo. Ty vole. Došla mi kamerka. Tak aby ti nešla baterka hlavně. To je asi nejzásadnější teď. Baterečka, Je zásadní, abych dojel domů. No. baterečka. A to asi jako dojedu. Hele, 3 čárky. No, Cože? to je pěkný. 3 čárky jako. Co si dáš prdel? Těch čárek začít. 3. Co stojí za první. 3. Ne. 4 tam měl. To má horší dojezd normálně jak ty Van Wheeláci, tyjo. Ty by to možná dali, to tyjo. nemá, Ne? blbni. Tyjo, když jsme ujeli Kolik hovno, mají co oni to je, 300, tyjo, z půlkarce? oni mají 320 hodin, 500 to je hodin, 20 tak kila, nějak, to nebo je blbni, to má někde. dvojnásobek proti tomu. Jo, ale teda... Hele, a taky oni víc nemůžou, oni mají tak 30 maximálně, To jo. jo, no, ale že na tu 30 docela dojedou něco. Akorát si připadají, že jsou in cool trendy a že na to letějí holky, to si teda úplně nemyslím. Tak jeď, babi.
Undasis alles.